Co je? Chceš mi říct, že jsem teď šla 1,5 kilometru z prudkého kopce, aby šla zase 1,5 kilometru do prudkého kopce nahoru, kvůli tomu, že ty jsi splet beach a bay? To přišlo dost podobný a hlavně jsem si myslel, že když tam bude bay, že tam bude beach. On je to bay bez beach. Je mi strašný vedro. Zoufale se toužím vykoupat. No tak jako ono by to jako teoreticky by to jako asi šlo. Nevím tedy jak zpátky. Aha. To nemůže být moc daleko, počkej. Počítej, jo? 1, 2, 3, 4. Kolik to je? 400 metrů? Ne, kolik je 4 volným pádem? 4 sekundy volným pádem. Jak to mám vědět? Já nevím, gravitační zrychlení je 10? Takže u mě 20? Jak to bylo? 1/2 AT na druhou? Takže 16 x 10 40 lomeno 2 je 200, no to blbost. No já myslím, že to nemůže být víc než 30-40 metrů. Možná i míň. I kdybych byla takový šílenec, že bych tam odsaď skočila, což nejsem, tak bych chtěla vidět, jak bys mě chtěl dostat zpátky. Aha. No, to je právě ten trochu problém. Že kdyby jsme skočili dolů, tak se nedostaneme zpátky. Takže zítra si ráno půjčíme loď a objedeme si všechny krásné pláže, zátoky za trest. Jachtu. Aha. Ale je to hezký. No.